od cesty do Beskyd neodradil rozkaře, jak si lidé s diagnózou roztroušená skleróza říkají, ani déšť a pár stupňů nad nulou. Do tepla se mnou. Pojď. Řidič speciálně opraveného autobusu si do GPS zadal cílovou stanici Vyšní Lhoty. Tam už čekala doktorka Olga Zapletalová, dlouholetá vynikající neuroložka Ostravské fakultní nemocnice a taky náměstek ředitele pro informační technologie Petr Foltín. Během 4-kilometrového výstupu byl připravený zasáhnout, pokud by Sandřin elektrický vozík začal stávkovat. Chceme ukázat lidem s roztroušenou sklerózou, že i takové možnosti jsou pro tyto lidi, že se dá vystoupat i nejen na lysou, ale i na prašivou. Takže chceme dát do podvědomí lidem o této nemoci, o roztroušené skleróze. Výstup zvládli bez problémů všichni, i elektrické vozíky. Nikdo ale netušil, že na vrcholu budou zvládat ještě jednu nástrahu, test. Máme první, druhé a třetí místo, víc míst nemáme. A prosím vás, takže potom dostanete i ceny. Pozor, možná i ta čtvrtá útěchy. No, uvidíme. Žádná z otázek se netýkala diagnózy, která tuto partu lidí spojuje, ale místa, kde se sešli. S kterými státy Beskydy sousedí? Slovensko a Polsko. Ticho. Já nepotřebuji napovědu. Hlavně je důležitá taková ta vzájemná pospolitost, kterou tady společně prožívají a radují se z toho, že se jim něco podařilo. Které hory přesahují Beskydech 1000 metrů je? Vyberte jednu správnou. Kněhyně? Počkej! Ta RSK u nás, ta roztroušená skleróza, tady to centrum má obrovskou tradici a podpořit je to považuji skoro za povinnost. Takže myslím, že vždycky někdo z toho managementu by měl přijít a podpořit tady při tomhletom výletě. I když nám dneska teda počasí nepřeje, prší, všichni jsme zmokli, ale myslím, že to bylo fajn, že jsme si to užili. Nájemce chaty pak před sestupem dolů ukázal, jak se daří vracet jí původní tvář a taky zrušil domluvený odvoz. Všichni totiž chtěli zpátky po svých. Pohyb je naprosto důležitý, protože pohyb taky vlastně zpětně působí na mozek, na mozkovou kůru, znovu se obnovují některé spoje, které nám chyběly u těch nemocných, které nefungují, takže pohyb je základem dobré vlastně léčby, je to součást léčby. Bylo to super, i přes nepřízní počasí, úžasné. Bolí vás něco? Ne. Tak bolí. Je to trošku na obtíž, to počasí, ten deštík, ale nejsme z cukru. Jezdíte často do hor? A snažím se, dokud můžu, tak jezdit do hor, ať už po českých vlastech nebo na Slovensko. Ostravské RS centrum je jedním z 15 v republice. V péči našich specialistů je teď téměř 2300 pacientů.